Tak zdravím všechny naše příznivce, zákazníky, kamarády, známé. Aktuální informace o provozu snad už v lepší době, trošku je to radostnější, lidé už se tak nebojí, můžeme se potkávat trošku víc, je to super. Chci vám jenom říct, jak to teďka probíhá, že už normálně otevřeno od 9 do 6 od pondělí do pátka, v sobotu od 9 do 12. A hlavně stále máme v běhu akce. Ty bych tady chtěl jen trošku vypíchnout. Máme stále akci Uděláme ti cenu na míru. To znamená, že když si něco vyberete na našem e-shopu nebo tady na prodejně, řeknete udělejte mi cenu, my vám ji uděláme. Na tom e-shopu to funguje tak, že to dáte do poznámky, my vám tyto nacedíme, oslovíme vás, jestli ta cena se vám líbí a objednávku odešleme, když to je na kráně, jak to tady normálně proběhne, platit se dá hotově i kartou. Dále běží akce k nové čtyřkolce, je zdarma kufr 8015, včetně montáže. K novým motocyklům Benelli máme stále akci, že je k tomu zdarma helma LS2 v hodnotě 3000. A k novému skutru máme kufr SH26, taky v ceně i s montáží. Takže to jsou aktuální informace o provozu a těšíme se na vás a už to bude jenom lepší.